No vždyť to máš v krvi, hochu. Pust to ven. Šla Naninka do zelí, aby tu natrhla lupení. A přišel za ní Pepíček a vste ti rozdupal jí košíček. A ty a ty to budeš platit ti. A já to platit holka nebudu, radši se dám nalejt na vojnu. A šla Naninka na vojnu se nedávej, truc rodičům ne...